Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Far Cry New Dawn. No a máme tady samozřejmě Ríšu, tyjo, jak ten tady nezvíkne věc. Kámo, víš to, že máš zaměřovačku z kohoutku normálně? To je z hadice. Tady jo? Když se podíváš na tu, tak tady normálně máš, aby spustil tam vodu, kámo. Jo, to je možný klidně, oni co je, tak to berem, že jo, v podstatě. Jasně. Každopádně, už nejsme nafetovaný z minulé epizody, takže dneska se tam budeme podívat znova, protože Ríša si říkal, že má rád ten fetíček, takže jako tak, no. Ale proč to svádíš na mě tady, Lensta? Proč to svádíš na mě? Protože... Ne, kámo, ale víš co, tady je hlavní úvaha ta. Jak jsem stal, jak se lek, co je, vole? Kámo, co se děláš, jako? Dobrý, pojď, já jsem chtěl jenom říct, že hlavní úvaha toho je, že jsme vzali prostě biblickou knihu, nebo respektive, jak to bylo, poslední slovo? Slovo, ano. Jo, Josephovo slovo. Josephovo. Kámo, než jsme to našli. Josephovo slovo jsme vzali knížku toho ráje, něco jako Bible, a tu s tou teďkon půjdeme tamhle dovnitř a určitě nás tam pustí ten maskovaný CJ, takže... Přesně tak, takže budeme pokračovat normálně v hlavní dějové linii, takže... Přesně tak, Lukere, já to radši obejdu. Já to asi taky radši obejdu, kámo. Ne, já tam... Levky mi padák, debílek, dobrý, nevadí. Kámo, bliká mi u tebe křížek, ale tak v pohodě, no. Pohodička. Fkem je Ríšo, když tak padák, jo? Není mezerníkem, jak já jsem tady, jak poplašená... Jasný. Lukine, já bych byl rád, aby si hlavně na mě počkal, protože ty jsi dneska, vole, nějaký splašenej. A já bych potřeboval, aby si, vole, nepospíchal, nebo já hrozně chci pospíchat. Pojď. Pojď, máš na to! Je, kámo. Máte na to, řekněte prdel. Utíkám, kámo. Cože, co? Máte na to, řekněte prdel. Řekněte prdel, máte na to. Dobře, nabij si nejdřív, dobrý. Já mám nabité úplně všechno, kámo. Dobrý, tak v tom případě můžem, pojď. Dobrý den. Vy ty nemáte veřejné toalety. Můžu na slovíčko? Kámo, drž mi, nekecej do toho. Já to říkal. Rajský ohej, nasledujte soudce. Fajn. Soudce, kámo. Soudce se jmenuje. Aha. Kámo, to je nějaká vesnička. Mají to tu pěkně zařízený, musím říct. Nevěřící u mě z našich hradeb. Já byla nalezená. Jo, kámo, jo. Šeptají, jak se tady šeptají, kámo. Upěcanej, vole. To je hrozný. Kámo, já si připadám, jak by přišel do mé tábora ta asasínu, ty vole, fuj. Jo, vypadá to tak. Úplně mě kamarád po zádech. Kniha byla nalezená. Ta kniha, nesou Ethanovi knihu. Tak jo. Kopnu tady do tady toho kohouta, mrt do něho, ty vole. Víš, že to kazíš ten dojem z týry, vole. Drž hubu, vole, ti říkám. Jdem k panu Sídovi, vole. Dělej, táhni první. Ty do kostela. You are what I was expecting. Maybe the same could be said for me. If you came here looking for the old man, well, do you have the book? Do you know what that is? Kamus eat na destrag do celou musím říct. Joseph, his teachings, his guidance, his wisdom, and his madness. I've searched everywhere for this book. Joseph said the one who found it would be ordained by God to be the true ruler of Eden. And you, Luke, are the one who returns it to us. It should have been me. I'm the one they turned to when he disappeared into the north. I'm the one who has held this family together. I'm the one they chose to lead. I have protected them from the locusts and the snakes. I have kept us all alive and safe within these walls, not the old man! Okay, dobrý, ty vole, klidně se, kurva. Nejsi paralén, vole, a... Pěkně, my father wanted to build a paradise, but when it got too hard, he ran away. Otec? Jo, vy mu tak říkali. No, jestli to nemá syna, víš? Ne. You came here looking for his help, but Joseph is dead. No one wants to acknowledge this, but it's the truth. Our family still believes in him, and they'll never stop believing in him until they understand that he was not a messiah, he was just a man.
help me show them. Bring back proof of his death, and I'll help your people. Důkaz, jo. No, kámo. The Eden will not allow you to travel north until you prove yourself worthy by lighting the flame of Eden. The people know this, Mark. Kámo, ať je nákaza, ty vole. Long live the king, kámo. No, zajímavé. Takže pokud tomu teda rozumím, takže máme... Teďkon momentálně, kámo, prostě máme k dispozici asi celý sever, protože na sever jsme nemohli kvůli těm lidem. Víš? Já vítaj, vole. A... My samozřejmě na tom severu budeme muset dokázat to, že John Seed je mrtvej, což... Ano, já tomu rozumím, musíme najít jeho mrtvolu. Přesně, ale já věřím tomu, že není, takže tak, co myslíš ty? Já nevím, já jsem pětku nehrál, každopádně, myslím si, že Ubisoft tady má přichystaných kopu takovýchhle věcí, takovýchhle smyček a různých převratů, takže myslím si, že taky bude živej. Jasný, pojďme si promluvit si... Takže ho zabijeme a ukážeme, že je mrtvej. Kámo, nevím, jestli ho chceš zabít, ale tak uvidíme, no, tak pojďme si promluvit s těma stoupencema. Stoupenci nového ráje, kámo. Mazec. Pánové, dovolíte, abych chtěl projít, máte se mnou nějaký problém, nebo Lukas, vole, vzadu mám brochovnici, jestli chcete, v autě, nebo... Promiňte. Kámo, máš v ruce luk, vole, příště se rozmyslí, jak na mě budeš čumět, je ti to jasný? Co ty tady děláš, vole, jako kácí, Ríšo, nech toho! Pojď se podívat na toho umělce, vole. No počkej, nepřestávej, teďkom přišel Lukas, to musíš ukázat. No, pojď do toho, hop. Kámo, ty jsi pěkný slabko. Ne, tady jde o to, jak to kácí, proč to má opřenou o tu kozu takhle, proč nevemu pilu, vole, proč jako prosi... No, logika, vole, ve hrách, tyhle, to není. Kámo, vidíš, že ten synek má tak, nevím. Oni jsou zopic ještě, tady tohle mi připadá jak naskriptovaný postavy, tyhle, z Primalu. Jo, trošku to vypadá, no. Stoupenec, tak pojď. Ethan has marked you as one who wishes to rekindle the flame of New Eden. The bandits who have taken our land have extinguished it. It is found at the base of the fallen statue of Joseph, toppled by a sinner many years ago. Tady šo? They will help you. Kdo to asi svrnul? Jaký hříšník, ty vole? Jaký hříšník? Já si pamatuju, jak jsem byl u Ríši. A my jsme začali nahrávat Far Cry a ono se nám to neuložilo, jo? Sice... Kámo, stůj na místě, když mluvíš, ty vole. Ono se nám to sice neuložilo, ale svrhli jsme i naše minulá postava ve Far Cry, no. Ano, byli jsme zlí a rozbili jsme mu sochu, vole, no, tak nevadí. Jako hodně pěkná práce. Ne, asi. Já jsem tady přeskočil plotek, doufám, že to nikomu nevadí. Ukáž, máš něco na držce, nebo nemáš? On nás nějak označil, on nám tam dal nějaké dva pásy jako na obočí. Já si myslím, že to budeš mít jenom ty, protože je to vlastně tvůj příběh, tvoje storka. Když se podívám na postavu, mám tam nějaký... Nevím. Ne, není to tam znázorné, ne, to by bylo docela mazec, kdyby to tam dali. Ale nevěřil jsem v to, že by to tam bylo, no. Valíme ven, pojďme. Jasné. No jako, zatím se to vyvíjí velice zajímavě, setkej se s vyvolenými. Určitě, já jsem hrozně rád, ty ve, že mám konečně svoje zbraně zpátky, protože jako, já nevím, jestli jsem to říkal vlastně, ale MP5 je k dispozici až od 3. levelu a já jsem ji našel jen tak na zemi u jednoho toho prorabáka, nebo oni už to nejsou prorabáci, oni to jsou nějaký šmejdi prostě. Je potřeba. No a je bombová. Potřeba, já jsem tady označil nějaké nejbližší auto. Pěkně. A máme 2000 metrů, tam to ještě nemáme prozkoumané, takže nemůžeme dát rychlé cestování. Ty s minikuprem neumíš, vole, s Mazdou neumíš, prostě ty máš Mustang. Kámo, to je značka, nevím co to je, dobrý. Máme štěstí, je to nabitý, baterka dotankována, všechno máme. Jo, tak to je důležité, zapni klimu, jo, prostě tě paří se chytel. Zapnu klimu, vypnu muziku z Mafie 3 a můžeme jezdit. Jasné. Kámo, každopádně jsem z toho těžce zmatený, jako já doufám, tyva, že jako, bylo by to lepší, kdyby byl mrtvý, ale myslím, že bude živý. Jako víš co? To jsou nějací psi. Já jsem je taky viděl, kdyby ti něco nebylo jasný, tak řekni, já ti to pokusím se to vysvětlit i vám samozřejmě. A... Jasné. Jako, kámo, asi to střihni, protože podívej se tu dálku. Jo, to určitě katnem. Kámo, tohle to zrovna není jako prostě nějaký 12 válec, víc to nejde moc rychle. Jako no, je to tak 1 litr nějaký, vole, Volkswagen up, kámo. Dobrý. A já mám za to, že jsme píchli gumu, já se musím podívat. Dámy a pánové, až tam budem, tak vám řeknu.
Na mě nemáš, vole. Kámo, ale tak co to je? Každopádně máme každý auto. Pokud to auto vůbec nejede, co to je? Kam jsme nové začali jet do kopce, ty vole, a to vůbec prostě, to je úplně tupý. To je HTPčko, vole, co by si chtěl. Pokud to je jedna, dva, hoď to do... Ano, přesně to slovo, co jsem... Ano? No a... Těle, to vůbec, vůbec to nejede. Vlastně se snažím dohnat dusíky všecko, ale prostě... Jasný. Mám tady trap na zrcátku pro štěstí, jo. Ale stejná mi to nepomáhá, jako. Máš smůlu prostě, já mám třeba vysklený přední okýnko, takže všechny mouky byly tak... Já taky, já mám taky vysklený čelní sklo. Dobrý, tady jsme asi skončili, no to je pot. Já bych řekl, že bychom měli asi jít dál po té cestě, jestli to možná. Dobré, budeme se řídit tím, co říká Ríša, protože on tomu rozumí. Přesně tak, ví, já, jsem dělá, teda, chlapec. No, já jsem se poprvé nahoru letěl helikopterou, ale to jsme zavrli, protože by nás viděli. Tak, tak. Ale jinak je to pořád, jdeme správně. Jo? Tak, Luky, neparkuju. Jo, dobrý. Kámo. Dobře jsem zaparkoval. Já jsem se zvědavý, jak ta socha teďka už vypadá, ukáž? Ne, počkej, tady jsem zaparkoval. Taky jsem zaparkoval. Udělal. Výborně, kámo, Ríša. Kámo, víš, co jsem udělal já? Já jsem přijel, hodil jsem rukáv, čum, takhle jsem hodil rukáv, čum, takhle jsem hodil rukáv. A auto mi přijelo dozadu a ty jsi přijel, vyskočil jsi z auta a auto ti zajel. Jo, jo, kámo, musí to být, musí to být. Dobrý, každopádně Valve ostrý, protože tady hned to určitě jo, jo, nebude. Neboj se nic, já beru snajperku a běžím přímo tady k tomu bodu. Setkej se s vyvolenými, kámo. Pojďme na to, pojďme se setkat s vyvolenými. Mhm. Kámo, takhle kdyby jsem běžel do toho kopce, tak mi za chvilku odjedu stejní kosti, vole. Jo, mě možná aj plíce, vole, bych měl tak třikrát větší, jak normálně. Přebím. Já mám počkat. Počkejte na vyvolené. Upadre, tady někdo. Kámo, dívej se, asasíni už tady doskákali. Kámo, nemysl na mě. Jsem očekáván, tady. Já jim moc nevěřím, kámo, já jim musím mířit na tu palici pořád. Já si s tebou mám promluvit, hej. Dobře, já ti přestanu mířit na hlavu, protože to je tím, že... Musíme se připravit. Teďka už můžu. Light the flame of Eden, and all have failed. There are many highwaymen surrounding the flame, and they kill without pity. Our best option against their numbers and firepower is to take them out with cunning and stealth. Cunning? Okay. We've brought you a weapon suitable for our most holy task. Please consider using it. Nedá mi luk, že mi nedá luk. My fellow chosen will help you. No, Lugino, každopádně tadyhle si připravený. Já tady mám všude šípy, jako. Měl bys si vzít luk, tady je luk, každopádně. Kde? Já si myslím, že bys si ho měl vzít. Jo, tady je luk, no. OK, já si ho vemu, ale místo čeho? Místo čeho? Místo brokovnice? Ne, to prostě. Nevím, hlavně dělej, oni už jdou. Kámo, beru luk a jdeme. Tak zabezpečte cestu k soše. Okay. Svatá, kámo, zbraň. Tož to je fajn, vole. Svatá zbraň. Svatá zbraň, kámo. Dřevěný šípy a dřevěný luk. Hlavně, že tam měli ty šípy ocelovou hlavicu. Vidím cíle. Kámo, z toho se míří úplně na hovenec. Já vím kam, takže opatrně. Přikryt se, to bude lepší. Já ho zkusím vzít zezadu. Vemeš ho ty nebo já? Já ho nevemu, protože prostě ta postava je úplně blbá. Dobrý, kámo, vzal si ho, pojď, já jsem vzal toho druhýho, cajku. Ja. Dobrý, tady je ARCčko na zemi, tady máš vrhací nože, kdyby si potřeboval. Mm-hmm. Tady jsou další dva týpce. Já je naspotuju, počkej, dáme dalekohled. Mm-hmm. Tak, nahoře vypadá, že nikdo není. Jak dlouho, nebo jak rychle jsi ho zabil s tím lukem? Hodně rychle, já jsem ho trefil do hrudníku. Jo? No, dokud o tobě neví, tak jako by si měl trefit v podstatě na jedničku, ale nevím, no. Počkej na to, domluvíme se, jo? Jo, dobře. Dobrý, tak jako se... na toho zadního. Okej, zadní. Tak 3, 2, 1, teď. Pěkně. Doporučuji ti to zkusit s tím lukem, protože je to fakt dobrý. Zkusím to hodně. Kámo, oni tady ulovili lamu, nebo co to je? Já to vidím, vole. Tohle pomaličku, tohle očku, tamhle je nějaký ten. Nějaký slowly. Na rajský plamen, kámo. No jo, tady je ta socha, kámo. Nevidím cíle. Nevidím. Tady je, kámo, past, jestli... Ne, to je luk. To je luk, no. Ale blikalo to jako past, každopádně. Okej, okay, tady je další cíl, vidím. Vidíš cíl? Kde? Jo, mám i tudy, jasně. Je tam druhý někde? Nevím. Vyzkouši ten luk. Čupni si a běž skoro... Jo, tady je druhý.
Mamo. Kámo, zajímavé, dal jsem za 400 do těla. Víš co, ono jde o to, že my, když jsme zkoušeli ten luk na začátku, v tom prvním díle nebo ve druhém, když jsme to spolu hráli, tak vlastně my jsme do ní stříleli, když nás odhalili. Jo. A takhle to je prostě udělaný, naskriptovaný, takhle ta hra, že vlastně když vás odhalí, nemáte skoro vůbec žádnou šanci. Nevidím druhýho, počkej chvilku. Jo. Vždycky tu jsou po dvojicích, nevím, jsou jak teplouši, chodí tady po dvojicích prostě. No tak, jeden hlídá toho druhého, že? Tak tamhle nahoře vidím toho parchanta, označenej. Tak jde mi chvilku. Jde na toho spodního, jo? Jde mi chvilku. 3, 2, 1, můžem. Mamo. Kámo, jaký John Rambo tady úplně. John J, hochu. S kladkovým lukem, akorát my máme takový hochu. Spíš mi to připadá jak ze smetáku, kdybych ho hl. Ale z, třetí úroveň zbraní, tak tam je jeden krásný luk a ten já rozhodně budu nosit. Sítě, jo? Já jdu nahoru luky, ne? Já se tady potřebuji podívat na výhled, na výhlídku. Jo, mám na mužce tady dalšího, jo? Najdi si jakýho? Dalšího. Tady toho, co je označený? Ano. Dobrý, beru, já nikoho jiný nevidím. Super. Okay. Easy. Kámo, toto jde. To je úplný steltíček! Mám jeden. Mám druhej. Tak tady jsou tři, pojďme. Já bych mu nejdřív do toho, co sváří, jo. Mhm, dobré, ale já beru toho dalšího, já beru toho dalšího vlevo, přesně. Jo. Přesně. Pojď na to! Aha, tam je ještě puma. Tak tady to nebylo dobrý. Dík! Puma! Ta je fialová, kámo. Já jsem na zemi. Nech mě! Nech mě! No tak. Kámo, sej mi tu čupu. Kámo, diť. No dobrý, tak ona vyskočila za mnou, to není dobrý. Pěkný, jo. Pánové, promiň to, já tady musím jenom projít. Fuj, ty vole. Kámo, podívej se, jak ten zasraný jaguar skurví celou misi, co to je tady? To je ono. Co to je, tady je kámo, zvedni ho. Pěkně. Všichni jsme si pomohli, doufám, že nás všichni slyšeli. Jo, asi jo, asi nás všichni slyšeli, když jo. Tak pojďme dál, uvidíme. Hraje totiž zlověstná muzika a... Jo, jsem tady. Dobrý, jeden dole, pojďme dál, luky neseš se mnou. Jo. Kámo, vem si už tu normální zbraň, ne luky ne, ty vole. Jo, asi jo, tady... Ty nemáš šanci tady tím, chápeš? Okej, okay, beru. Máš pravdu, je to lepší. Jo, určitě jo. Kámo, dívej se, co tady z toho udělali, zase za doupy. Já to vidím. Dobrý, mám ho. Za mnou je někdo, prej. Dostal jsem vodík od zvedu. Wow, borec, těžký kulá. Dobrý. Je dole, kámo, máš dost životu, dobrý? Dobrý, dám si lékárničku. Já si musím doplnit, já si tady úplně maximálně cítej, musím doplnit munici, jo? Kámo, pojďme tady vyzbírat, pojďme tady všecko tady. Žeberu. Ohnivá modlitba, pro jistotu. Kdyby se zapomněla, sestro, otec dřevo nachystal, Bůh na to plamen zažehl, hříšnost veškeré spolikal, aby kolaps znovu nastal, amen, vole. Pěkně. Nenastal, amen, jasně, vole. OK. Nějaká modlitbička prostě, víš co, jako. Nějaká modlitbička, ano, musí se modlit. Kámo, dívej se, jak to přetvořili tady, já si pamatuju, jaký tady bylo prostranství. Jo, bylo tady prostranství. Tady byly ty, tady byly různě... 100%. Jak se tomu říká, tady byly takový... Ty terasky. Betonový terasky, přesně tak. Ale tadyhle z Lukene jsme se mohli vyšplhat, ty koukám tím hákem. To by vůbec nebylo špatný. Hej, nechceš se vyšplhat? Kámo, příště. Kámo, šplháme na nejvyšší bod tady ve Far Cry, ty vole. Místo toho, abychom se tam dostali autem jak normální to, tak jsme autáci a ty. Pojď si tady, prosím tě, tady s tím černouškem. Jo, vidíš, že máme skákat dolů. Okay, zažehnu plamen. They flooded the chamber and sealed the pipes. Those pipes contain the bliss that feeds the sacred flame. Mm-hmm. Drain the water, then destroy the pipes to release the bliss. Ignite the bliss so that the righteous fire may rise again. And be careful it does not consume you. Neboj se nic. Go, sinner, with our blessings and hope. Okay. Budem se potápět asi, jak tak vidím. To zas bude něco, ty vole. To jsem tady ještě nedělal, potápěníčko. Oh, kámo, co to... Pěkná jeskyně, jako pěkně, vole. Ješkýka! Ríša, stůj! Jo, co je? No, tady máš volici.
Děkuji moc. Ty nemáš vůbec žádný lékařský balíčky, tyhle, ty to plýtváš jak svině. Už samozřejmě, no já tak víš co, já rád mám ty, ty páče, vždycky je sežeru a... Kámo, tady je hrozně velká tma. Jenom, jenom. Nicméně prozkoumejte pod vodou oblast, učerpejte o vodu. Budou tady nějaký rybičky? Nejsem si jistý. Ale pochybuju, že by tady byly salmoni, nicméně on takový jako... Tušák. On tady říkal, že jsou tady nějaký kohouty, jo? Já vím, no právě. Takže já předpokládám, že mám jít sem. Tady že nějaký... tady dole něco bude, kámo. Nějaký ocávačka nebo něco. Tady je to zabarikánované. Tady je čerpadlo nebo nějaký generátor nebo něco takového. Možná čistý. No, ale myslím, že bacha na kyslík, kámo, protože jako nemáš tu žádný ukazatel kyslíku, jo? Aha, dobrá práce. Já mám borec plave hrozně pomalu, tyvo, jak mám zrychlit plaváníčko. No, musí si dát perk na to samozřejmě. Pojďme si dát perk. Jo, vidíš, mohli bysme, že? Talentíčky, a jestli to bude, jestli máme to tady. Dávám talentíčky. Tak, kde pak to je? Tady je... Větší kapacita plic. Mhm. Dávám. Jo, pod vodou. Okej, dám si. Dobré. Tak. Když už jsem tady, tak já si rozdělím aj další věci. Jako jak že výzlaké munice třeba. Vylepším to dvakrát, třikrát. Asi to byt. Tak, parádní práce. No, taktický dalekohled si ještě určitě dám. To si dej, protože ten je potřeba. Ano. A já už mám jeden bod, mi zbyl. Takže pojďme, tady máme jít za flamíčkem. Flamíček! Flamíček? Jo. Jo, tady je něco, tady máme asi proplavat, ale já... Lukine, ale ten oranžovej vole, ten máš tady. Tady máš kohout, musíš ho otočit. Pojď ke mně, tady je kohout. Ty vůbec... Jo, já jsem to neviděl vůbec, tyhle, ten bod. To nebylo vidět? Nevím, asi ne, dokud jsme to neodhalili. Nebo nevím. Dobré, tak já mám oranžový kohoutek. Mhm. Otočíme. Jasný. Bacha, cucuje tě to, kámo. Vy to nevcucuje. Kámo, čučák. Čučák. Dobré, už to plesá, už to plesá. Ojička. Wow, tak to je mazec. Pěkně, tady se nám otevřely nějaký ty... chodbičky. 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 Žič to. Chodbičky. Žič to. Jaké tvář? Ježiš. Kručí píšek. Kámo, víš co to je? Víš co to je? Kámo, to je fetiš. Ne, vole, to je blaženost, kámo. To je ano, blaženost. Ano. Ryšo, tady máme, já jsem si všiml, že tady máme jít asi pravděpodobně. Pěkně, brokovnice se to vyřešila za mě. Miška, Miška! Nech ju! Chyť tu Mišku! Chytí, potřebuje Miško! Možná tam budou, já jsem si měl počkat. Cože? Jsi by si měl počkat, tyve. Kurva, tady jich je. Kámo, ty jsi jich zabil, tyve, ty jsi jich fakt zdal. Já vím, já si vemu si jich snídaně potom, no, normálně. Fakt to je velice chutný, kámo, sej mi to, rozbij to. Blaženost. Ježišmarja, a pojď jdem pryč, rychlo. Pojď, já si trošku dám, počkej. Ukaž, už dám taky. Bacha, dává. Ježišmarja, ubírá to něco životy. Kámo, mě to úplně mávlo se mnou vozem, ty. Kámo, mě to úplně ubralo životy. Mě se vzepřela zem a bouchla mě do hlavy. Pěkně, prosím vole. Kde je třetí kohut? Lukene, mohl bys mě zvednout z té země? Kámo, ty jsi fakt umřel, já jsem si dal. Kámo, když je tam ta. A ty si myslíš, že si dám prdel? Mě to jako zabíjí taky, kámo, já nemůžu. Dělej po třem a neketřej. Nemůžu, zabíjí mě to, ty vej. Kruži píšek! Já to fakt, já tam fakt nemůžu jít, protože mě to zabíjí, normálně toto, ten zelený smoužíček. To si říká kamarád. Tady nějaká nora, kámo. Zdej to a to, já tam fakt nemůžu jít, hochut, to jsi úplně posral. To ti nezapomenu. Jo, tady je další kohoutek a musíme tady má rychle spoluhráč zemřel. Tak a rychlo pryč lidi. Pěkně kámo. Musíme utěkat, utěkaj! Dobrý parkour jsi tady dal. Kámo, už mě to ubírá životy, foj. Jak to, že mi to ubírá životy, když to v pětce neubíralo životy? Nevím, tak asi prostě nejsou na to tady ty lidi zvyklí, jo, nebo jako já nevím, co tě na tom mám říct, prostě neubírá životy. Kámo. Ty jsi hrál pětku, ty bys si to měl vědět, Ríša. Dobře, tak vole, burci z Ubisoftu se rozhodli, že dneska to ubírat životy nebude. Podpalte, aha, dobrý. Počkej, máš smoga, teda ten. Co bys si chtěl? Chceš dynamit, nebo? Tohle. Pěkně. Dobrý, asi bysme měli jít pryč. Chtěl bych říct, že jsem na tebe hrozně pyšnej. Jo, za ale... tady to, ano, synu, jsem na tobě hrozně. Ale ještě to pořád jako není podpálený. Nebo jo? Je, dobrý, jdeme pryč. Uniknete žáru. Wow. Pěkně. Rodina se o tom musí dozvědět, pojď.
žitníku. Ethan je sráč, ty vole. You must return to Ethan for further instructions, but go, knowing you have given us a new hope. All of New Eden will rejoice. Okay. Tak pravděpodobně jsme teďka zrušili úplně celou blaženost. Přesně tak. A já ti říkám, že Ethan až zjistí, vole, co si udělal, Lukine, tak normálně dávej si bacha, nebo se mu otočí kudla v kapse. Opatrně, opatrně. Okej, pojďme asi za ním, nebo počkej, my už nemáme tak moc času, ty vole. Tak zjistí, kolik je času, nicméně pojďme se tam nějak přesunout, dej rychlý cestování. Jo, dobré, dám rychlý cestování. Do blaženosti. Sledovat, a kde pak to máme? Kamo, mluvil na tebe teď celou dobu Mickey a ty jsi si úplně vysral prostě trenky, jako. Dobré, takže mám jít zpátky do té báze tady. Ok, pojďme na to. Do té jejich báze a já. Pojďme na to a já vím přesně, kudy půjdem, dámy a pánové, a to bude takový. Ne, půjdeme rychlým cestováním, Ne, já vím, kudy půjdem, pojď se mnou. Kámo. Počkej, tady to zabilo týpka, ty jsou jako toto, on se tady cuká na zemi a to bude to úplně jedno. Ježíši Maria, to on má epileptický záchvat, to je dobrý. To je v pohodě. Víš co, on má jenom epileptický záchvat. Proč tam chodí do těch ohňů, ty vole? Tak já nevím, ona je tam zahnala puma, kámo, já bych taky šel do ohně, než se ukouzat pumou, ty vole. Tady Luky ne, půjdeme. Ach jo, vole. No tak jdeme, no. Pojďme na to, to mě baví tady to. Kámo, to je úplná blbost tohle. Kámo, mi, wow. už došlo lano, hochu. Jo? Mhm, já už nemám pěkně. Tak dlouhý lano. Výborně. Jo, pohoda. Že tady je taková operace, že jo, Ríšo? To je prdel, dík, že jsi mi opačoval tu nohu, co jsem si zlomil. Kámo, musíš se odrazit mezerníkem, jo? Já vím. A potom to sklouznout. A vybrat si nějakou lokaci někde, kde to nejméně. Nejméně schytáš. Tak, já se odpojím teda. Dobré. No a pěkně, tady mám už to zeběhnu, kámo. Bez jedinýho šrámu jsem to zles. Bez to jedinýho je, šrámu. To je, kámo, horolezec jsi zeměl normálně. Hmm, a tady je puma, do prdele. Co? Tady trojková puma. Hmm, tak hlavně, že se bavíš ty. Z druhé strany had ještě, nebo co to tam jsem slyšel. Kámo, pomoz mi, ty vole, křino. Hej, kámo, ser na to. Chceš nahoru? Ty bys chtěl nahoru? No, já už lezu nahoru, kámo. Nemůžeš, co, ty blbá pumo? Nemůžu to přeřezat, ale no, to je škoda. Nemůžeš to přeřezat. Kámo, tak co to děláš, ty vole? Pane, co to děláte? Já jsem si pokadil jsem se. Kámo, ta puma to asi obíhá, bych se tak typl. Jo, to je její problém, já jdu dolů. A zlomená noha, nevadí. Dobrý, Lukine, tady to jsme slezli, no a my se vám pozveme, až tam budem. No, Ríšo, 25 metrů tady. Krát jsme šli zevnitřku, protože jsem se portl. A nazdar, nový CJ. Tam to asi vyhodili, bych řekl. Přesně tak, dělal to špatně tu práci, kámo. Ne, asi to byl blbý vyhazovač prostě. On jak měl masku, tak si nevěděl, co si myslí. A non-believer does not know our ways. A non-believer has relit our most sacred flame. We need Joseph. He cleanses our sins. Pekne. Father will absolve the sinner. Send the sinner to the north. Family of New Eden, you have searched your hearts and truly believe that this sinner should seek our father? Yes. It is certain. Father shows mercy to sinners. After all, we are all his children. Borec má zuby jak otevřená truhla, kámo. Strašidelný, kurňa, řekni mi, kde ta pravda je, kurňa, Daj si kofolu, říkají tam Česku kofola, kámo. Pak získáš pomoc, kámo. Sorry, já jsem si to spletl, ty vole, s pálenkou. Z moravy.
OK. No dobrý, takže jsme vyvolaní, kteří mají najít toho Josefa. Jako kam? Josefa kam? Josefa! No jako Josef, držu, vole. Držu mu příběh. Kam jsem to viděl. Naše postava byla znásilněna celým kmenem, kámo. Tak jo, dámy a pánové, prosím vás, dejte nám jasnou zámku to, jestli ten příběh chcete vidět v originálu, anebo to chcete s tady těma debilníma komentářema tady Messie, vole, Lukáši. Já vás to užívám tak, jak to je, ty vole, já chci se udělat zámku. Já vím, do toho kecáš, vole, mě to úplně vytáčelo, kámo. Přeši tady radši ten dopis, ty čtenáři, ty vole. Nech je žít, vole, já přečtu dopisy, nicméně, ty vole, co jsem to chtěl říct, jako to, ten Ethan, vole, z toho defakstrach, já už se těším, až mu prožím duší v hlavu, ty vole. No, jako je takovej. Vypadá hnusně, vole. Dobrý, já jdu číst dopisy. Vzkaz od vyvoleného. Všechno se tak rychle změnilo. Svět, náš otec, naše cesta. Já jsem chvála Bohu buď... Já jsem chvála Bohu. To bylo dobrý, vole. Po několika měsících jsem připlul sem, abych se zde modlil a našel jsem tu ostatní. Ti mi řekli, že jsou... Dneska to nepůjde, Lukine. To nevadí, to nevadí. Každopádně, dámy a pánové, já bych příště... udělat tady tuhle misi, protože už se nám čas krátí. Nicméně, vidíš mě, Ríšo? Kde jsem? Já ti, jako, to, že stojí za keřem a za lávkou, nebo co to je, jako neznamená, že tě nevidím. Dobrý, tak nic, já jsem si myslel, že si ti schovám. Každopádně tady tuhle misi si splníme až v příští epizodě. Tady tohle by pro dnešní epizodu určitě stačilo splnit si další hlavní misi a tady to bude pokračovat určitě. Jmenuje se to mise do blaženosti, takže budeme se blažit. No a jako já bych vás moc poprosil, kdybyste teďka hned mohli prostě vzít svoji drahé myšidlo, jo, prostě chápete, mouse a klikli na ten palec dole pod tím videem, jako prostě toto. A jestli ještě nemáte červeně zaklikli dole odběr, tak určitě ho tam dejte, protože jinak si vás najdu a. Přesně, na vašem počítači zmáčknu ten odběr za vás, takže... On je tak zlej, že vám kecá prostě do vašeho příběhu a je hrozně zlej. Nicméně, dámy a pánové, já jsem vás chtěl poprosit ještě o jednu věc. Já udělám takovou sbírku, kdyby to šlo. Bych chtěl na transparentní účet posílejte DMS mezera rovný zuby a my bychom tady i nový chtěli pořídit nový zuby, jestli by to šlo. Takže můžete přispívat do příštího dílu a... Vole, tak to je dobrý. To je dobrý, každopádně ano. Zatím zdar. Dobrý, ahoj.